Milí přátelé, přeji vám krásný den. Máme tady další díl přípravy na přijímačky z fyziky. Je tam na stránce 12, 15. cvičení. Týká se takzvaného šikmého vrhu, což je pohyb v tíhovém poli země. Když těleso nevystřelíme ani vodorovně, ani svisle, ale šikmo. Asi nepředpokládám, že by tam v těch testech byly nějaké výpočty, protože tady jako ty rovnice toho pohybu jsou trošku složitější. Nicméně je tam taková otázka, kdy máte něco rozhodnout, tak jenom trošičku stručně k tomu šikmému vrhu. Tak tam ten pohyb probíhá samozřejmě už ne po přímce, tudíž na jeho popis potřebujete aspoň dvě souřadnice, že jo? Třeba x, y. A teďkon vy to těleso hodíte nebo střelíte prostě šikmo vůči té vodorovné rovině. Takže nějakým způsobem takhle udělíte tělesu rychlost počáteční. No a tušíte, že to probíhá po nějaké křivce ten pohyb. Když se to potom jako řeší, tak se tahle ta rychlost rozkládá jakoby na dvě složky do těch směrů pohybu, do těch souřadnicových os. Takže tady pak máte nějakou rychlost ve směru x, tady pak je nějaká rychlost ve směru y. No a teď se to, když se ten pohyb jakoby počítá, tak se neuvažuje odpor vzduchu, takže postup ve směru osy x se bere jako, že to je rovnoměrný pohyb tou složkou vx, to znamená, ta rychlost se nemění, ono to pořád letí takhle, ale zároveň to stoupá, někam to vystoupá, pak ta se padá dolů. Čili ta složka y, ta potom v podstatě odpovídá vrhu svislému vzhůru, že jo? Nejprve ta rychlost klesá, dosáhne nejvyššího bodu, tam je rychlost nulová a pak upadá zpátky. A zároveň se to posouvá v tomhle směru, takže výsledná trajektorie je potom takováhle křivka a když se neuvažuje odpor vzduchu, tak to bude parabola. Čili ten pohyb se děje po parabole. Kdybychom tam ten vliv odporu nějak započítali, nebo to prostě nafilmovali ten pohyb jako ve skutečném prostředí, tak by potom ta skutečná křivka byla trošku jiná. Ani by nebyla souměrná, neměla by tady ten vrchol, jo, kdyby to bylo souměrný. Tomu se pak říká doopravdy takzvaná balistická křivka. Balistická křivka. A to nás teďka moc do těch testů asi nezajímá. Tam je otázka, jak je to s tou dopadovou vzdáleností, nebo na co má vliv ten úhel, pod kterým to vystřelíme. Tak zrovna pro ten pohyb se dá jakoby odvodit, že takový významný úhel, pod kterým se teda vystřelí to těleso, tam to máte napsáno, že vystřelíme-li nějaké těleso pod úhlem 45 stupňů. To znamená, že když ten úhel bude přesně 45 stupňů, tady je ta rychlost, kterou to vystřelíme, a tohle to bude 45 stupňů, tak pro tento úhel tam dojde k takovému zvláštnímu, jako zvláštní situaci, že vzdálenost dopadu bude největší možná. To znamená, když právě pod tímto úhlem vystřelím to těleso, tak to dopadne x max, jo? Tahle ta vzdálenost bude maximální možná. A oni se tam ptají, že jestliže to vystřelíme pod jiným úhlem, jinak tomu úhlu alfa, že jo, ten úhel obecně alfa, tomu se říká úhel elevační. Tak, elevační úhel. Čili tady v tom našem případě je to těch 45 stupňů, ale může to být samozřejmě jiný úhel od nuly v podstatě až do 90, dejme tomu. A oni se tam ptají, když to vystřelíme vystřelíme-li nějaké těleso pod úhlem 45 stupňů nad rovný povrch země, pak při jiném elevačním úhlu, a ty tam to jsou nějaké možnosti, že jo, může dosáhnout větší výšky. První možnost, kterou nabízejí, nebo otázka je, že může dosáhnout větší výšky, tak určitě vás napadne, že když ten úhel zvětším, jo, tak vystřelím to takhle, tak to vystoupá výš, ale dopadne to blíž, jo, někam sem. Takže tahle odpověď je správná, to je vlastně ta, kterou máte najít jako správnou. Jo. Takže může dosáhnout při jiném úhlu větší výšky. Při menším úhlu těžko, že, ale při větším určitě dosáhne větší výšky. Největší výšky dosáhne, když to vystřelíte kolmo, tak se jim takhle vrátí zpátky z maximální jakoby výšky.
Pak tam je nabídka, nemůže dosáhnout větší výšky, tak když už vím tohle, tak vím, že tam to Bčko bude hloupost. Může dopadnout dál. Tak nemůže dopadnout dál, protože právě pro těch 45 stupňů je to maximální. Jo? Tady sice bude větší výška, ale dopadne blíž. A když bych střelil to těleso pod menším úhlem, třeba takhle, tak taky dopadne na zem někam blíž. Jo? Nebude to prostě dál než ta maximální vzdálenost, která odpovídá, tohle maximum odpovídá právě tomu úhlu 45 stupňů. A pak tam je ještě nabídnutá odpověď za D, nemůže být dosaženo ani vyšší výšky, ani větší dálky, čili to zase odporuje tomu prvnímu případu. Že? Takže byste vybrali, že teda při jiném úhlu než 45 stupňů, konkrétně při větším, dosáhne větší výšky. Jo? Tak asi víc tomu nebudeme tady říkat, protože skutečně ty výpočty pak jsou náročnější, tam se objevuje v rovnicích sinus, kosinus toho úhlu alfa, pod kterým to vystřelíte, a to si myslím, že po vás chtít úplně nebudou. Já se tady v tom případě už loučím, končím tohle video a půjdeme na nějaký další příklad. Naschledanou.